Já vám přeji krásné úterý. Dneska máme venku asi konec světa, protože je šílená tma, takhle hned ráno nebo vlastně dopoledne. Vypadá to fakt hrozně divně, takže jsem si musela rožnout. Teď mě trochu vidíte. Já jsem si teďka dodělala nějakou práci a jdu vařit. Dneska budu dělat teda kuře na paprice, který jsme dlouho neměli a je to naše hodně oblíbené jídlo. Zvlášť teda holek. Doufám, že to bude na 2 dny, když oni si určitě rádi dají i na večeři. Já napřed musím uklidit tady ten hrozný bordel v kuchyni, který jsem teda včera večer už nezvládla. Fakt jsem byla totálně vyřízená, takže se mi nechtělo. Což teda občas se stává, ruku na srdce, protože někdy prostě se vám nechce, nebo jste opravdu unavení, tak si řeknete ráno, i když já ráda stávám do uklizené kuchyně, protože mám pocit, že hned ten den mám hezčí, lepší a jsem taková líp nastartovaná. Mám prostě lepší pocit takhle, když si dělám prostě čaj, snídaní v uklizené kuchyni. Tak schválně, jak to máte vy. Já si myslím, že když jsme se o tom kdysi bavili, že to tak většina z nás má podobně. Takže kdyby byla každý den ráno uklizená kuchyň, byla by to značka ideál, že jo? Jako takový ranní, hezký, příjemný rituál. Můj další ranní rituál, když jsme u toho, tak to vám musím říct, tak je samozřejmě káva do mýho hrnečku. Musí to být ten hrneček, který mám ráda. Je to hrneček od kámošky s lžičkou, kterou mám taky ráda. Jak tam nemám tu lžičku, kterou mám ráda, tak bez toho prostě to není dobrý kafe. A potom si dělám čaj, když jsem doma a když jedu někam pracovat, do terénu jezdím, tak si ten čaj beru s sebou. A to si většinou dělám nějaký bylinkovej nebo nějaký dobrý rooibos. Ale ten můj úplně nejdůležitější ranní rituál je snídaně. Hezky pomalá, protože já nesnáším takový ty rychle do sebe něco nahrkat a ne, já to mám prostě ráda, když si sednu, hezky si to naskládám, vychutnám si to a miluju teda slaný snídaně, nemám ráda sladký, protože nějaký kaše, cereálie, já tohleto ráno neumím jíst, mě to nechutná a já bych to prostě nesnědla, takže ideálně nějaký pečivo, šunka, sýr, humus, domácí pomazánka, cokoliv tady z toho, nějaký třeba jablíčko k tomu, tak to úplně miluju. Takže bez snídaně ráno já prostě nefunguju, já bych byla unavená, já bych byla nepříjemná hlavně, protože já jako potkám mě hladovou, to prostě nechcete, jo. Takže snídaně je u mě základ a rituál číslo 1. Tak se můžeme klidně zase navzájem podělit v komentářích, jak to máte vy, jestli snídáte ráno, jakou snídáte snídaní, co máte rádi, jaké máte ranní rituály, klidně to tady můžeme všechno probrat v komentářích. Tak já jsem včera nezapla ani myčku, tak to je mazec. Tyjo, hlavně, že jsem tady teďka ještě umývala misky v domnění, že vytáhnu nádobí, čistý nádobí a ono ne. Tak nevadí, no, tak to jsem včera měla tady úplně nějaký mimo den, mimo. Tak to si doplníme. A teď mě ještě napadlo, vy jste se mě často ptali na tenhle filtr na vodu. Já jsem točila v prosinci typy na dárky a tam jsem mluvila o tom filtru. A mně přišlo potom docela dost dotazů, jestli bych to mohla ukázat, jak to funguje a tak. A teď mě napadlo, že bych o tom mohla víc říct. My jsme tady tu vodu měli opravdu hodně chlorovanou, nedobrou, nechutnala nám. Tak napřed jsme koupili Britu, filtrační konvici. Měli jsme takovej opravdu ten drahej typ a pořád jsme do toho kupovali ty náhradní filtry. Jo? Ale pořád. Já mám pocit, že
jenom co jsme to přefiltrovali po pár dnech, už to tam zase jako svítilo. Tak jsem si říkala, no nic, tak najdem něco jako jinýho a toto samozřejmě vyjde jako líp. Takže Britu jsme schovali do skříně a budeme si ji brát na dovolenou. Jo, není to žádná drahá investice. Podle mě tohleto koupíte, já nevím, za 500 a vydrží vám to nějakou dobu, jo. Samozřejmě není to na furt, ten filtr se musí taky měnit, my ho teďka právě, že musíme vyměnit, musíme koupit jiný. Tehdy tam neměli žádnou jinou variantu než tu bílou, mě by se líbila samozřejmě v barvě té, tady toho, ale tehdy tam nebyl výběr a to samý vlastně máme i ve sprše. A říká se, když máte filtr na vodu, tak pokožka se vám nevysušuje, dělají se třeba mini lupy a celkově je tam hodně benefitů, jo, pro tu pokožku a Nelinka má exém, takže chtěli jsme to zkusit hlavně i kvůli ní. Takže máme filtr ve sprše, ve vaně a tady. A máme teda Aquapor Topaz a funguje to tak, že když chcete přefiltrovat vodu, chcete mít chuťově lepší vodu, tak vlastně takhle přepnete nahoru a teče přefiltrovaná voda. Já vždycky říkám, opravdu je to poznat, to jak ze studánky. A potom stačí přepnout a voda teče klasicky. Takže takhle to funguje, my jsme s tím fakt moc spokojení, takže tohle to za nás úplně super, pokud nechcete kupovat filtrační konvice a trápí vás dost chlorovaná voda. A nebo není to jenom chlor v té vodě, jsou tam daleko jiné věci, látky, které můžou být škodlivé, takže ten filtr je za mě super. Aspoň my jsme s tím teda moc spokojení a opravdu je rozdíl v té chuti. Tak, máme tady update, jak jsem mluvila o tom, že chceme kupovat nový filtr, protože ten už máme opravdu dlouho a zase po čase je třeba ho vyměnit, tak se právě tak stalo. Tady ten manžel 2 dny zpátky objednal, ani jsem o tom nevěděla a už ho máme tady. A funguje to téměř podobně, tady vlastně je taky taková páčka nahoru dolů a tohleto jde teda poměrně líp než tamto minulý. I pro holky je to taky snadnější, tam to už jako potřebovalo opravdu vyměnit. A tady je to takhle, že teče sprcha dokonce, takže toto je přefiltrovaná voda. Zastavíme, četříme a přepneme to a teče nepřefiltrovaná voda. Takhle. Takže takhle to funguje. Určitě vám dám link dolů do popisku pod video, abyste si to mohli dohledat. Takže orestuju a nechám to maso stranou a mezi tím si začnu dělat tu omáčku. Akorát jsem si vzala asi malý hrnec. No, nevadí. Ty, to není možný. Tak to se může stát zase jenom mně tohleto. Já se musím smát. Takový tip, když budete chtít dělat kuře na paprice, zkontrolujte si, jestli máte papriku. Normální sladkou papriku, ne žádnou pálivou uzenou, ale klasickou sladkou papriku, protože já ji nemám. Jako já jsem žila v domění, že tady mám aspoň 3 ty pytlíčky nějaký takový. A já tady mám prostě jenom tu uzenou, kde je. A ta je do toho hnusná, to radši nic. A to fakt pokazí se to jídlo úplně totálně, kde ji mám. Hlavně, že tady mám všechno možný, jo. Tak buď si půjdu půjčit tady někde, jak jsou maminy, nebo možná zajdu k mamce. Tak, mamka mě dneska zachránila, takže mám tady sladkou, mletou papriku. Schválně napište, jestli třeba fakt dáváte tu uzenou, ale za mě to má prostě divný ocásek. Já jsem to kdysi zkoušela, fakt to jídlo jsem prostě pokazila, jo, tak... Je mi jasný, že každý kuře na paprice děláme jinak, takže já vám teďka ukážu, jak to dělám já. Na zahuštění budu používat ryžovou mouku, jako vždycky, která je bezlepková. Tady jsem si připravila vývar, je to normálně z kostky. Mám tady teďka tenhle, který má být v úzovkách zdravější, bez soli, bez glutamátu a je celkem fajn, když chcete jako něco zdravějšího. Tak může to být dobrá alternativa. Já mám teda zeleninovej a ještě tam měli tuším kuřecí. A kupovala jsem ho v Bile asi za 30. Mám tady pomocnici, víš Maggie? Co, taky se těšíš na oběd? Jo? Já jo.
Já jo. Řekni, já jsem takovej chlupáč už velkej, že? Já už jsem psí tady slečna velká. Já už budu mít v březnu 11 měsíců. Spadlo mi tam něco. Kontrola. To je kontrolorka. A jdeme přidat sladkou papriku. Myslím si, že teď správná chvíle. Takže míchat. Nesmí se to prostě připálit. Teď jdu přidat rýžovou bezlepkovou mouku. Někdo to dělá úplně nakonec, že tam dá jíšku. Ale já to dělám takhle. Já jsem zvyklá to dělat přesně takto. A teď je čas na vývar, takže přidáme vývar. Takže to budou spíš kuřecí kousky na paprice. Tak, necháme to takovou slabou hodinku. Tak, občas to ještě samozřejmě promíchám, aby se mi to nepřipálilo. A oběd je hotovej. Tak, už to ani nepotřebuje sůl nic, takže to nechám tak. A udělala jsem teda k tomu rýži. Tak, já jsem si teďka chvilku četla, mimochodem to kuře na paprice, dokonalý, fakt, ňám. Já jsem sdílela na Instagram, že máme kuře na paprice a někdo mi tam psal, že z rýži ještě nikdy kuře na paprice neviděl, tak my jsme na tohle zvyklí, jo, my děláme kuře na paprice vlastně jenom z rýži nebo z těstovinama, s knedlíkem jsme snad nikdy v životě neměli a holky nebo prostě všichni milujeme rýži, takže pro nás je rýže jako volba číslo jedna, co se týká přílohy. Ale tady ta kniha teda, Pravda o cukru, je výborná. Výborná, dobře se čte, celkem jsem přečetla za víkend dost. Já to totiž musím teďka do pátku zase vrátit, jo, takže musím docela pohnout. Dneska večer plánuji místo stříhání sednout a číst dál. Doufám, že nebudu úplně vyřízená, protože ještě za chvilku, za hoďku vyrážím na pilates. A já už jako večer, není to úplně moje oblíbená doba, kdy si čtu, jo, já to mám ráda většinou, když prostě přijedu z práce, taková odpolední pohodička třeba u kávy, tak to je moje nejlepší doba na čtení. Tak bych se chtěla zase posunout dál, ale musím ji teda moc doporučit. Pokud vás zajímá Pravda o cukru, tak určitě si ji kupte nebo půjčte, protože myslím si, že stojí za to. Ale není to jenom pro lidi, co mají cukrovku, dozvíte se tam třeba, proč jste po nějakým jídle víc unavení, méně unavení a takhle. Tak, jak říkám, nemám to ještě přečtený celý, ale hodně zajímavé informace. Oxidativní stres a proč buňky ledový a takové věci. A měla jsem teďka takovou hodinku, kdy jsem si četla, takže jsem si dávala masku. Měla jsem tady na sobě teďka holika. Tady tu masku, kterou jsem kupovala v Rossmanovi a nechávám ji tam vždycky půl hodiny, jo. Každou tady tu látkovou masku, protože tady je třeba psaný, tady konkrétně na té, 10 až 20 minut a mně přišla ještě pořád taková hodně mokrá, tak jsem ji tam nechala. Takže teďka jsem taková krásně zhydratovaná, fakt výborná maska. Taková hodně mokrá, ale opravdu ta pokožka se pořádně napila, napapala, prostě úžasný, já to miluju, ten pocit. Tuhle můžu doporučit, takže teďka jsem měla před chvilkou takový krásný relax a byla teda moc fajn. No, já jsem ji tam kupovala v Rossmanu v té akci 2+1, když měli, takže ona stála cena je myslím kolem 60-70 korun. A psali jste mi hodně, pokud mám ráda teda korejský masky, krémy, věci,
mám ráda moc. Já jsem je dřív jako víc používala, teď si myslím, že už méně používám, ale dřív víc. Tak ať se mrknu na stránky Stylovana, kde tady ty masky koupím třeba za 30 korun, jo. Je tam prostě daleko lepší cena než tady u nás, což jako asi jo, asi tomu věřím, já jsem na to dřív koukala, na to Stylovano, ale zase si říkám, až toho budu mít víc, takhle v oku, až mi víc věcí dojde, tak by si tam třeba zkusila něco objednat, protože vlastně ty stránky jsou ne český, ale jde vám to někud a teď nevím, jestli je to Amerika, anebo jestli je to Anglie, anebo jestli je to přímo z Číny. Teď teda úplně nevím, Stylovana, ale tyhle ty masky, se tam dají fakt koupit za pár korun a je tam tuším taky nějaká doprava zdarma nad nějakou částku. A tahle ta maska je z Actionu, výborná, levná, taky moc doporučuji, máte tam vlastně takový dvě ty masky, takhle, jedna je vlastně takhle nahoru, jedna je dolů, na pusu, na oči a byla taky moc fajn. Sklidňující, zvlášťující účinky, napomáhá k regeneraci suché pokožky, dobrý složení, i tady se mi líbilo složení, takže obě dvě masky můžu doporučit. Super. Tak, teďka se nám zatáhlo, tak doufám, že mě bude trochu vidět, ale když jsme u té kosmetiky, tak jsem si minulý týden kupovala od Essence tady ten olej Narty v Rossmanovi asi za 80, tak jsem vám ho chtěla trošku zhodnotit. Vypadá krásně, vypadá to jak lesk, holkám se to taky moc líbí. A bála jsem se, aby nebyl takovej tady v té barvě, ale je úplně krásně transparentní. Myslím si, že tam měli ještě jeden. Dva tam měli určitě. Je krásně výživný, je to teda odstín 03 Pink Champagne, takže růžové šampaňské. Essence hydratační olej Narty Hydra Kiss. A dělá takovou jako příjemnou vrstvičku na těch rtech. A hezkou výživu. Opravdu hezká výživa. Nelepí to nic, je to hezký i na rtěnce. Já si to teďka často dávám takhle, když jsem doma i jako bez rtěnky, jenom jako výživu. A je to příjemný. Jediný co, tak možná úplně mi to nevoní, ale nic hroznýho, jo? Ale co musím vyzdvihnout, tak je u toho takový krásný velký aplikátor. Takže radost nanášet. Takže tady ten olejček za mě, jo, mě to připomíná takový ten dražší Clarins olej Narty. Oni něco podobného mají, vypadá to, řekla bych, i trochu podobně, akorát určitě o mnoho násobek dražší produkt. Takže já za sebe tady ten olejček můžu rozhodně doporučit. A když tady mluvím o oblíbené kosmetice, tak vám chci ještě ukázat můj oblíbený zimní parfém. Tohle to je Yves Saint Laurent Black Opium, naprostá dokonalost. Já jsem tady z té vůně naprosto unešená, nadšená. Je to neuvěřitelně smyslný parfém. Držák, opravdu fakt stačí jednou, dvakrát nastříkat a voníte celý den. Já jsem na ní dostala nespočet komplimentů jako na žádný jiný parfém v životě. Já jsem ji teda dostala loni ke 40. narozeninám. A je to úplně ta největší varianta. 100 ml, bylo to vlastně překvapení, vůbec jsem netušila, že dostanu takový nádherný dárek, takže jsem ráda, že jsem takhle mohla vyzkoušet. A myslím si, že je to takový super tip na dárek pro ženu k Vánocům, k Valentínu, k narozeninám. Je to opravdu nádherná luxusní vůně. I když teda je samozřejmě dražší, já vám nějaký ty odkazy zase uvedu dolů pod video, můžete se juknout. Já jsem tady tu vůni sdělala na Instagramu a vy jste mi psali, že třeba používáte napodobeninu a že jste taky spokojeni, anebo že máte přímo ten originál, takže ono samozřejmě záleží na každém. Ale když to mám třeba srovnat tady s tou vůní od Calvina Kleina, je to vlastně ta jejich nejnovější vůně, mám pocit, protože my jsme ji dostali na eventu v Praze, na Elninu, taky krásný flakónek. Tak musím říct, že tahle ta vůně úplně není asi ten typ, který, nebo ta vůně, kterou vyhledávám, protože nesahám po ní tak často. Nechci teda křivdit, jo, protože možná po ní budu sahat jaro, léto, uvidíme, ale zatím na mě působí jako taková tuctová vůně. Nic jako asi novýho, něco, co by mě extra zaujalo a mám pocit, že ji cítím na každé druhé ženě, tak zatím na mě takhle působí, ale třeba se tady taky objeví v nějakých oblíbencích
takže ještě dávám rozhodně šanci. Já vám přeji hezkou středu. Dneska máme 21. února, svátek mají všechny Lenky, takže všechno nejlepší všem Leničkám. Já jsem byla dneska jenom takhle kolem Olomouce, stavila jsem se v Penny. Ukážu za chvilku nákup, ale teď si jdu dát to kuře na paprice, mám to dneska s těstovinama a těším se na to, protože mám hrozný hlad. Jdu vám ukázat nákup z Penny, teďka tady někdo řeže pod oknama, tak já doufám, že to nebude rušit. Udělala jsem dneska takový větší nákup, protože jsem nebyla jako dlouho nikde takhle. Samozřejmě nějaké věci došly. Tak, můj standardní nákup z Penny, nevím, jestli tady mám něco zase, co jste neviděli, ale projedem to. Budu se snažit být rychlá. Vím, že nákupy milujete a vždycky, když to neukážu, tak mi přistane někde nějaká zpráva, že vám chybí haul, takhle potravin a že to mám ukazovat, i když je to pořád dokola. A je pravda, že když se občas kouknu na nějakou statistiku, kde ukazuju jakýkoliv haul, tak vždycky je to nejvíc sledovaný. Jo? Víc než jakýkoliv recept, prostě je to tak. Takže to jsou fakta. Tak, vzala jsem pro holky tyhle dinosaury, Biosaurus, tady jsou vlastně ještě balíčky menší v tom. Jsou tam 4 takhle malý balíčky vevnitř. To bylo v akci za 22 asi, tak vždycky, když to takhle nějak výhodně, tak to beru. Mám tady věnečky, mám tady tvarohačky, lískový jádra, takhle se skořicí v mléčné čokoládě. Tyhle zdravotní čaje, ty tady mám víckrát, protože je měli teďka za dobrou cenu a já je mám moc ráda. Je tam 10 sáčků a ten výběr v Penny je docela dobrý, i když samozřejmě, kdyby měli víc, větší výběr, bylo by to ještě lepší, ale mám tady teda průdušky a plíce, dobrý složení. Pak tady mám dýchací cesty a mám tady tenhle, imunita, vitamin C. Mám tady takhle směs oříšku a ovoce, holkám jsem vzala Actimel, ten tady bude ještě někde jeden, taky měli za super cenu, holky to milujou. Vzala jsem i tady tyhle bombóny, jo, takže ráda ochutnám, měli to za 20. Tak, hroznový víno v akci, bobkový list, neměla jsem tady už vůbec žádnej, takže takhle 3 balení. Chutnají nám teďka hodně tortily, kde jenom opeču tofu, dám na to ledový salát, nějaký dressing a je to fakt strašně dobrý. Koupila jsem právě i tofu na to, takže 2x tortily. Potom tady mám tuhle kapustu, to taky u nás teďka nesmí chybět, to už ode mě znáte. Mám tady k tomu i klobásu, takže zase uděláme nějakou dušenou kapustu nebo polívku. Pak tady mám skořinky pro holky, skořinky, skořicový tady ty domlíka, polštářky. Teďka si to zase oblíbili. Mám tady holsky, ty mám taky ráda třeba do auta takhle, do kabelky. Anglickou slaninu 2x, šunku, tady tu 95% 2x a tady tu klobásu, to je vlastně k té kapustě. Mám tady mandarinky, mraženou zeleninu, tady jsem zase nabrala ajdám 30%. Byly za 12,90, takže asi 10. Tady z té strany už je to asi všechno. Tady je stativ. A jdeme na další část. Tady jsem vzala nějaký strašidílka. Takový slaný klubky. 4x bagety, protože to mám taky na jeden recept. Manžel včera naložil maso a chce dělat trhaný maso. Dát to do bagety, takže něco takového bude. Dneska, zítra, nevím. Mám tady gumový medvídky, takhle 2x velký balení, taky za hodně dobrou cenu. Toaleťák vlhčenej, ten to není náš oblíbený, ale nikam jinam jsem ji nechtěla zajíždět. Mám tady tyhle, jak se to jmenuje? No. Mě ukecali za holky, že by to strašně chtěli a vůbec nevím, jako, jak se tomu nadává. Bramborové vlnky, jo, bramborové vlnky, takhle do trouby, jako příloha, to jsme zase fakt strašně dlouho neměli, tak jednou za čas. Tuhletu šaumu jsem vzala, šampon, kde je 7 bylin a už jsme ho dřív taky měli, akorát změnil obal a vím, že byl dobrý. Takže jsem ho vzala za 65 nebo tak nějak 400 ml. Je bez silikonu, což je úplně super. A tady mám asi poslední část, kde mám nějaký tady ty svoje dobroty, které mám ráda, a to je řecký jogurt, skyr,
tady ten ochucený skyr, to vždycky nějak namíchám třeba s tvarohem, dám si do toho nějaký lněný semínko, oříšky, no dobrota, ovoce. Žerve nesmí u nás taky chybět, měli v akci, tak jsem vzala aspoň dvě, ještě máme něco v lednici. Vzala jsem tady tu červenou řepu kostky, taky tam byla dobrá cena a dostala jsem na to úplně chuť, jsem to tam viděla. Chleba, tady ty sírové tyčinky jsem vzala holkám na nějakou sváču, taky tam byla akce. Dvakrát kamembert, tady ten lyonský salám, taky jsme ho strašně dlouho neměli, holky milujou. Takže když byl takhle, byl poslední, tak jsem ho drapla. Tady mám skořici, sladkou papriku, ledový salát, to mám na ty tortily, nebo zase na nějaký takhle salát večerní. A tady mám tofu, to taky mám k těm tortilám, opuče se to na suché pánvi, je to fakt strašně dobrý. Přidá se to na ty tortily nebo do salátu, takže vzala jsem, tofu vyjde dobře v penny. Myslím si, že za 20 bylo, takže mám tady třikrát uzený a třikrát a jednou teda klasický. Jinak oni tam mají tyhle dvě varianty jenom. Tady mám takovou nějakou tyčinku, kterou si zítra vezmu s sebou na cesty a mám tady brev. Tady ty tři měly za 69, takže jsem vzala takhle dvakrát. Úplně moje nejblíbenější varianta je právě tady ta. A je to ten citron, tuším, jo. Citron, to úplně nádherně voní. Mě zazvonilo skoro celý auto a teďka tady tašky. A vzala jsem ještě eukalyptus, protože fakt bylo to tam vybraný. Myslím si, že odpoledne už tam nebude nic. Tak, máslový sušenky, ty vždycky dávám holkám občas do školy. Třeba jenom dva, tři kousky, kapesníčky, tatarka nesmí u nás chybět, tady jsem vzala jednu paštiku a mám tady ještě takhle za dobrou cenu humus, ještě jsem brala toaleťáky, ještě tam mám možná jedny kapesníčky a to je všecko, takže tenhle nákup mě stál asi 16 dneska. Já vám přeji krásný čtvrtek, já jsem dneska v Přerově, přijíždím do Olomouce. A byla jsem rychle v DM-ku koupit pár věcí. Mamce jsem chtěla koupit tady ten hadřík od Vyledy, protože já jsem ho hodně vychválila. Je to fakt multifunkční hadr na všechno. Vy jste taky úplně nejvíc ho chválili. Všichni jste ho chválili, jako co tak vím. Takže jsem ho mamce pořídila. 54,90 stojí teda v DM-ku. Pak tady mám další věc, zase pro druhou babičku. Ta chtěla koupit tady ty sáčky s tím zipem do chladničky nebo na cokoliv se to dá použít. 5litrový za 30 korun, tak když jsem byla v DM-ku, tak jsem mrkla a zrovna je tam měli tady ty velký, takže jsem je taky vzala. A chtěla jsem ještě tady ten váleček, to mi bylo jedno, kde koupím, tak vzala jsem za 20 v DM-ku a je to na takový ty, já nevím, chlupy, kdekoliv, protože pořád někde něco sbírám na sobě, takže abych mohla vždycky rychle takhle přejet. Takže za 20 a dají se v DM-ku koupit i tady ty náhradní potom tady do toho válečku. Ten náhradní papír, nebo jak to mám nazvat. A koupila jsem si ještě sluneční brýle, protože už teďka mám docela krizi, když jezdím a nějaký mi vzala Nelinka a říkám si, že koupím si teda nový, protože prostě chce to změnu. Takže byly takhle v akci za 149 korun. Úplně jednoduchý, nebo v akci ve slevě spíš, možná budou mít zase nějaký nový. Takže úplně jednoduchý, pro mě naprosto perfektní. Takže brýle a k tomu jsem si koupila ještě pouzdro nebo obal. Takhle, takový pevnější. Chtěla jsem pevnější, protože já to vždycky různě někde hodím a potom to mám nezničený. Za 44,90 teda ještě pouzdro. A to je celý nákup DM-ka. Ještě jsem chtěla takový ty prholky pukance, co ráno vlastně baští, nebo někdy si to nasypou i na odpoledne na svačinu. Takový ty pukance, kde je vlastně jenom špaldová mouka a med, ale ty tady nemají. A říkala mi paní, že každý DM-ko má jiný sortiment. Takže já budu přijíždět do Olomouce. Už se dneska do DM-ka nedostanu, ale podívám se ještě teda zítra v DM-ku v Olomouci. A tam bych chtěla koupit aspoň dva balíčky, protože fakt je to strašně dobrý. Já se s vámi ještě musím o něco podělit, o jeden zážitek. Jedu z Přerova, zastavuju se pro benzín, že jo, tankuju naftu a vyjíždím z benzínky, která je teďka taková, jak bych to řekla, no je to takový komplikovaný ten výjezd tam, jo. Protože kolem dokola se všechno spravuje a jsou tam nějaký jednosměrky,
je tam přikázaný směr a hlavně já jsem přemýšlela jako kudy vyjet, jo, protože fakt strašně debilní značení, jo, musím to tak říct. A to si říkám, to mě jako jenom tak nepřekvapí, protože já jsem zvykla za volantem na ledacos, jo. Ale říkám si tak jako je tam jako zákaz, ale je tam zároveň přikázaný směr, tak mě to jako docela zmátlo. Tak jsem vyjela tam tudy. No samozřejmě, hned za mnou policajti, ale jako vůbec mi to nebylo nějak zvláštně podezřelý, že by něco udělala špatně. Tak za mnou jeli. A celou dobu se dívám, že nesvítí. Jo, říkám, kruci policajti, nesvítí, teď já se dívám, jestli já svítím, jestli třeba jsem něco neudělala špatně, ale vůbec mi to jako zatím nedobíhalo, že bych fakt jako z té benzinky vyjela špatně. No a potom tam byl takový jako odbočovací pruh, takový mini parkoviště, tak samozřejmě ty majáky za mnou, nebo na tom policejním autě. Tak jsem teda zastavila, že jo, mně se tohoto nikdy nestalo, že by mě takhle prostě brali policajti, svítili na mě a jako stop. Tak přišel mě zkontrolovat pán, takovej jako mladý, šikovnej, sympatický, tak jsem mu dala všechny doklady a on na mě silniční kontrola a víte, paní řidičko, že jste vyjela do zákazu, že to tam prostě je jinak a já říkám, no ale to je teda fakt pěkně pitomý, jo, protože takhle jsem to ještě neviděla označený, jo, že by to bylo tak matoucí. Tak já říkám, no a vy víte, že jste celou dobu nesvítili, jak jste za mnou jeli. A on, aha, teď přišel ten druhý kolega, stejně mladý, fakt jako šikovní, strašně šikovní kluci, mladí, tak sranda. Tak ten druhý na mě taky, jakože, jakou chybu jsem vlastně teda udělala a já říkám, no, ale vy jste taky dneska udělali chybu, vy jste celou dobu za mnou nesvítili, tak taky se dívá a A kolik byste si teda dneska dala tu pokutu? A já říkám, no žádnou, protože jako vy taky nedodržujete předpisy. Tak se začali smát. A já jsem se taky začala smát a říkám, no tak já nevím, jak to teda vyřešíme. A tak potom říkali, tak víte co, tak dneska to necháme na dohodě. A já říkám, jo, je to férový. Takže jsem jim poděkovala, popřála hezký den, oni mi popřáli hezký den, ještě mi vlastně dali dýchnout. Tak říkala jsem, že tady piju čaj. A no, takže prostě taková dneska vtipná historka mě potkala, takže jsme jenom lidi, děláme chyby, ale říkala jsem si, tohle vám musím říct, protože já se teďka ještě směju. Zároveň mi není jasný fakt ta značka, která tam byla, ale jak říkám, ti policajti to fakt teda, to byla pecka. Ty policajti to zabili. Tak, takže dneska takový jeden zážitek z cest a já jsem teďka už v Olomouci, ještě jdu pracovat. Jo, všude tady jezdí dneska traktory, protože se stávkuje. Takže Olomouc, tady ten obchvat docela jako mazec. Zácpy samozřejmě šílený, takže já jdu rychle ještě udělat práci a frčím domů. Tak byla jsem teda rychle v DM-ku tady pro ty dobroty. Je to špaldová mouka a med, nic jiného, a je to hrozně dobrý. A holky to mají rády do mlíka, do jogurtu a ujíždíme na tom všichni, že? Je to hrozně dobrý. Tak, takže asi 55 korun stojí jedno to balení, takže jsem vzala rovnou dvě a chutná to jak takový ty Arizony nebo Burizony, no, Arizony. Takhle nějak. Arizony. Burizony, tak to je skoro stejný. A potom tady ten chlebík jsem si tam vzala, když bylo takhle ve slevě, tak dva kousky. V DM-ku měli takhle za 7,90 tyhle masky, tak jsem je taky vzala. A potom tenhle Alverde mycí gel, kde jsou mořský řasy na normální a smíšenou pleť, takhle ve slevě. Takže taky zkusím. A zkusila jsem koupit v DM-ku i tady ten spray do nosu, kde je kyselina hyaluronová. Jo, myslím, že jo. Hyaluronový nosní sprej pro dlouhodobé zvlhčení nosní sliznice. Tak uvidíme, jaký bude. Byl asi za 80, je teda nejdražší z těch nosních sprejů, ale zase je na to dlouhodobé zvlhčení. A teďka, jak začne taková ta pilová sezóna, jak začnou všichni pšikat,
protože konec února už se to vlastně blíží, že jo, k tomu, tak jsem chtěla něco takového, protože máme doma dva alergiky. A vzala jsem si ještě tady ten můj oblíbený jar na nádobí Ultra Sensitive, který úplně miluju, střídám s Frošem, nejčastěji teda s Frošem, ale co se týká cena, poměr, výkon, zase nejlíp mi vychází tady ten z toho DMK za 34,90, takže super. A vzala jsem si ještě můj oblíbený deodorant bez aluminia za 30, tady ten mám moc ráda. Je to vůně šeříku, myslím, a u nás teda v Olomouci mají jenom zlatou a fialovou variantu. Pak už jsem byla jenom v Bile. Tady mám nějakou zeleninu, brokolice měly v akci, papriky, na druhé straně mám ještě rajčata, ne, rajčata mám tady, rajčátka, šery do salátu, jablíčka a mandarinky. A byla jsem si koupila tady tu sadu, která je na tyčinky, už jsem se na ní dívala asi 2 měsíce. Dneska jsem si ji konečně koupila, byla za 70, takže na nějaký domácí takhle, třeba mysli tyčinky. Co to je? To mám taky do ten. A magický. Jak jsi věděl, na kolik to tam má být? Prostě pocitově. Pocitově. A měl jsi tam sondu. Píchlou. Měl jsem píchlou sondu. Neptejte se, kde je. Hasky. Voní to báječně. Takže tohleto maso budeme mít do té bagety. Ale už se nakrájet hezky, jo. Ještě jo. To ještě trošku. Takže to je jakoby to trhaný maso. Není to. Není to trhaný, ale mělo to být. Hovězí, že takhle vepřový moc trhaný nejde. Hovězí ho, ale toto ne. To jsou řízečky, které hezky se napustil do toho. Tady jsou ty bagetky, dá se na to cibula. Dressing. Z čeho? Sýr a jogurt. Jako sýr, ne sýr, jakože, ale sírová pomazánka. Zimní na jogurtem. Dobře.